Ahojte, zdravím vás, Mama Bet, u mýho nového videa. Dneska jsem šla k synovi na návštěvu a on dělá s Dominikem písničku ve studiu v jeho pokojíčku. A on si koupil takovouhle koloběžku. A já chci s vámi udělat, že jsem s ní jela a že jsem mu rozbila televizi. Tady mi bude pomáhat moje nevěsta. Ona mi tam namačká ten fráz, já nevím, jak se to jmenuje. Tak já si tady schovám telefon. Někam, kam ho dáme, Tereza? Aby to bylo vidět. Je vidět ta televize? Já musím tu koloběžku dát nějak. Vidíte to? Jo. Počkej, já se bojím. Aby vám neušpinula ten koberec. To nevadí. Zvuk tam není u toho. Já pohnu tady do stolu. Tak. Davide! Davide! Já jsem něco udělala. Co? Já jsem se chtěla projet na ty tvojí koloběžce a já jsem ti rozbila televizi. Koloběžku, televizi. Ne, ne. Ty ještě. To si zabila, hej. Já jsem nechtěla. No, don't. Davide, promiň, Be honest. Já jsem si chtěla takhle jet a já jsem to omylem do toho pro. Tady chceš jezdit. Ale tak já jsem to chtěla jenom zkusit. Já jsem nevěděla, že to rozbiju. Ale to bylo, já jsem fakt jenom trošku z toho bouchla, já nevím proč. Víš kolik mi stála? Ty vado, tak já ti koupím novou, nebo tak já koupit nevím. Novou, tak to nemusíš, ale ty píče, tady chci jezdit s koloběžkou. Tak já jsem to chtěla zkusit, jak se s tím jezdí. Promiň. Ty se směješ. No, no, je to fajn. Prank! No. Lidičky, tak jsem ho dobře vyprankovala. Dejte mi like. Ukáž, jde na YouTube. Je to tak nebo ne? Není. Čím, no, hezký. Ty sem přijdeš tu poprvé za měsíc a tady to vyhled děláš. Tak lidi, běžte mu dát odběr na Bandits, BNC. Dejte mu tam lajky na písničky za tady to, že jsem ho vyprankovala. A nezapomeňte dát subscribe i mě, Bet AK Dom. A další prank vymyslím zase na Dominika. Čaute. Aj, aj.